Den otevřených dveří na ministerstvu obrany se letos konal 28. září. K vidění byla vojenská technika, od lehkého obrněného vozidla až po motorky a osobní terénní auta. Představila se také vojenská policie a projekt ministerstva obrany Příprava občanů k obraně státu. Jedním z největších lákadel byla ale hlavní budova. Je velice bohatě členěná, je krásně zdobená, je to budova, která je skutečně rozlehlá, monumentální a jenom při představě, že její výstavba nebo výstavba celého areálu trvala v roce 1901 pouhý rok, už sama o sobě je velice zajímavá. Dnes zde sídlí ministryně obrany České republiky. Lidé se tak v rámci komentované prohlídky mohli podívat do prostor, kde se rozhoduje o obrany schopnosti státu, nebo například navštívit salonek, kde se přijímají ty nejdůležitější návštěvy. Nyní právě přicházíme do vojenského salonku, ten je koncipován jako důstojnický klub. Když se podíváme tady na ty stěny, tak ty jsou ozdobeny chladnými a palnými zbraněmi z 18. a 19. století, pochází ze sbírek vojenského historického ústavu. Já bych jenom tady upozornil například na dragonskou přilbici, která je z začátku 20. století, a když se podíváme na to, jak je krásně zdobena, tak je jasné, že když ty dragonské jednotky projížděly tím městem a tak dále, že to byli obrovští fešáci. Líbí se mi hodně ty auta. Tak nás k tomu přivedli děti, protože tady máme sebou tři. Přijeli jsme sem 100 kilometrů, aby jsme to viděli, aby tuhle tu příležitost měli, aby poznali trošičku i historie. Líbí se mi tady moc a já jsem v armádě, jsem bývalý vojáč z povolání, jsem působil, takže jsem si v těchto prostorech jsem se občas i vyskytoval, takže jsem se šel podívat po letech sem a vzal jsem rodinu. Nejvíce mi tady líbili ty sportovci. Právě profesionální sportovci z Dukly Praha byli pro některé návštěvníky příjemným překvapením. I oni byli totiž součástí prohlídky hlavní budovy. Hlavně chtějí autogram nebo tady tu fotografii a nebo se ptají na nějaké otázky ohledně závodu nebo medailí.